nakonec úvodního kola. Já jsem tady borce v černém rohu a jsem AVDIC, rakouský boxer z Innsbrucku. 17 let, 22 zápasů, 18 vítězství, rakouský šampion pro rok 2016. Boxer, který včera snul na body, porazil Jakuba Šudu z České republiky. Končím trojko, toto finále ve váze lehké do 60 kg, modrém rohu FRANCESCO Iozia, paní Čiko, 18letý boxer, Eaglebox, Gianbrando Rossi, jeho trenérem, 38 zápasů, 31 vítězství, postupoval přes Maďara Ešana Nemeta, 3-0, pouze 3-0 porazil rumunského reprezentanta Mariana Mané. Rivolní pro závěrečného. Rozdávám.
Konec zápasu. Váhová kategorie do 16 kg. Připraví se do ringu Jakub Čura, Česká republika. A rozhodující boxer Marian Manea. Marian Manea. Dámy a pánové, v tomto utkání vítězí The Runners do lightweight kategorie 60 kg. The Blue Corner, Francesco Iozia from Italy.